Takže Tepero Sombrero, tady Little Pedro, dneska se podíváme na to, jaký mám nejradši jídlo a kam rád chodím. Takže začínám úplně běžně, jako každý člověk, který má rád pizzu. Většinou si vezmu jenom 4, ale určitě tam nesmí chybět Hawaii, nesmí tam chybět quattro formaggi s kuřecím masem, to si dávám většinou 2x, protože tu mám nejradši, a pak ještě penne. A jelikož tady mají docela drahý pití, tak si sebou beru vlastní. Není ho moc, ale ožere to. Jo, vy jste už tady. No, tak už mi přinesli jídlo, takže se jdu pořádně najíst. Tak doufám, že jíte taky něco dobrýho a dobrou chuť.